Tak ještě si zasumíruju, nebo zdravím, ještě si zasumíruju trošku myšlenky, protože dle té ankety nepište téma na příští video, nikdo nepsal nic, jenom tam je teda navíc hlasů, to povídání o mé osobě. Abych pravdu řekl, tak jako sám nevím, jako co mám přesně říct, jako jak se, nebo co mám vlastně o sobě říkat. Protože pokud to beru z toho mého pohledu, kdo jsem, tak to je čistě moje taková jako interní, intimní záležitost. A jak mě vnímají druzí, to mi fakt v podstatě tak nějak jako jedno. Jak mě vnímají druzí, to jsem se už přesvědčil o tom, že to nemá smysl řešit, protože pokaždé to je jinak. A každý mě vidí úplně, kdybyste postavili, já nevím, 10-20 lidí, prostě, kteří mají říct něco o mě, tak si budou protiřečit, budou se snad i dohadovat, prostě co jsem nebo kdo jsem a prostě to nemá žádný smysl, takže já vám jenom tak jako můžu říct teda o mé osobě jako jenom tak jako zběžně, co tak asi něco vím já o sobě, nebo co jsem tak jako nějak jako možná spíš prožil, nebo nevím, no prostě co mám říct. Je to prostě subjektivní záležitost. To, že jsem nějaký prostě člověk, který šel cestou duchovního nějakého rozvoje, tím jsem se v podstatě stal až někdy ve 33 letech. Takže to je taky jenom určitá část, určitý jakoby malý úsek toho života. Předtím prostě to bylo dětství a potom dospívání a nějaký ten začínající dospělý život. Takže tam v tom dětství co? No, tak v tom dětství prostě klasika, normální dětství, prostě lítání po venku a prostě zažívání všeho možného nějakého dobrodružství. Úplně úctové klasické dětství, jako měli jsme všichni ostatní. Dospívání tam vždycky jsem šel trošku jinou cestou než ostatní. Ostatní se jako věnovali hodně vzdělávání a tady tím věcem, já jsem se vždycky spíš věnoval spíš poznávání toho života jako takového. To znamená, že místo učení mě víc bavily prostě diskotéky a prostě lítání po diskotékách a zjišťovat, jak to prostě funguje v tom světě a v tom životě. Jak fungují ty vztahy. Takže sledování různých bitek mezi lidma a rozporu a konfliktů a to mě vždycky fascinovalo, to mě vždycky zajímalo, tak to jsem rád sledoval, protože to mě zajímalo, kde se to tam bere, kde se to tvoří. Ten konflikt mezi těma lidma. No a v tom, vlastně už v té pubertě jsem potom velice rychle došel k nějakému tomu názoru, že ty konflikty vlastně k těm konfliktům dochází jenom díky tomu, že ty lidi mluví a nestrefují se jakoby do toho vnímání toho druhého. To znamená, že veškerá komunikace probíhá tak, že neoslovují tu duši, to srdce toho člověka, protože se míjejí úplně tím, co říkají a ten druhý absolutně to nechápe, co mu chce říct. No a takhle prostě mě to zajímalo, jako je pravda, díky tomu já jsem se nikdy neúčastnil nějakých bitek nebo nějakých hrvaček, prostě to jsem nepotřeboval. Jestli jsem měl za život možná 2 nebo 3 nějaké jako vážnější, ale to by takové jako, tam se to moc nedalo jako nějak moc jinak řešit. Ale vždycky jsem z jakékoliv konfliktní situace prostě vyšel bez ztráty kytičky, ale díky tomu, že jsem právě v tom teenagerském věku sledoval právě a vnímal, jakým způsobem ti lidi do těch konfliktů se dostávají a jak ty konflikty vznikají. Takže to já jsem byl vždycky tak trošku divný. Já jsem prostě vyhledával takové věci
protože jsem chtěl sledovat a pozorovat a bavilo mě to. A byl jsem u mnoha takových záležitostí, prostě, které se děly. A jo, prostě bavilo mě to, sledoval jsem to, potřeboval jsem to. Prostě jako ten kluk jsem cítil, že prostě toto mi něco dává, že jsem to potřeboval vidět. A tak jsem vždycky šel takovou nějakou jinou trošku cestou než ti druzí, no. Ale mi to nevadilo, jako, že se třeba na mě dívají jinak, nebo jako, že mě nějak vnímají jinak. Prostě to já jsem tak nějak neřešil. Já jsem se vždycky soustředil nějak na to svoje, co potřebuji já. Co chci já. Takže v tom dětství jako klasika, prostě kamoši, pařby, no nevím, diskotéky, prostě já nevím co. Zážitky různé, prostě výlety a ježdění, prostě moje klasické asi dětství, co měli ostatní, nevím. Jako z toho obecného pohledu. No a i potom vlastně to dospívání, nebo takhle. Když už jsem se vlastně chystal nějak jako na to založení té rodiny, tak to jsem tam prostě měl trošku taky jinak postaveno. Já už v podstatě bych byl spokojený, kdybych měl tu rodinu nějak ve 23. To vím, že jsem už byl o tom nějak přesvědčený, že ve 23 pro mě rodina už je ideální. Ale okolnosti a tak jako by všechno k tomu spělo, že se to nakonec stalo v těch 27. 26. mých 26. A děti jsem měl, první dítě se narodil, když jsem měl 27, ano. No a tam začal už prostě trošku jiný život a trošku jiné věci, které jsem musel jako řešit nebo i se zabývat. Vlastně do té doby to byla pořád ještě taková škola, výuka, hlavně jak fungovat v té společnosti nebo jak fungovat mezi těma lidma, jak si vydělat nějaké ty peníze a tak dále. Jinak, jestli chcete vědět něco konkrétního, co jsem já, nebo kdo jsem, nebo co by vás zajímalo, tak se musíte asi zeptat, protože já budu mluvit takhle obecně. A některé lidi to nemusí uspokojit, tady ten popis. Ale to už je tak nějak jako problém těch druhých, pokud se neozvou a nezeptají se. Takže, co bych ještě tak mohl říct teda? No, třeba co jsem dělal, nebo jak jsem pracoval, nebo co jsem po vojně vlastně, když já jsem ještě stihl vojnu po vojně vlastně, tak to jsem šel pracovat do fabriky na 3 směny, tam jsem pracoval, myslím, nějaké 2,5 roku, no, myslím 2,5 roku, tak jsem zjistil vlastně, jak to funguje v takových pásových výrobách, nebo jak to popsat. Byla to nějaká zkušenost, no, jako ranní, noční, odpolední, prostě dobré, jako mladý člověk prostě to neřešíte, prostě v pohodě, prostě to je, vám to nějak nevadí, nedělá to nějaký velký problém. Ale cítil jsem, že prostě to není jako nějak práce pro mě, to jen tak nějaký start za začátek, abych prostě mohl si nějakým způsobem díky praxi pouštět do ničeho jiného. No a taky potom, já nevím, po těch 2,5 letech jsem šel vlastně do Prahy bydlet. No a v Praze, tam už jsem si potom našel prostě jinou práci. Chvilku jsem tam experimentoval s něčím, ale pak jsem si našel práci jako reklamační technik v nábytku, takže jsem dělal vlastně pro nějakou firmu pro nábytkařskou firmu. Dělal jsem reklamačního technika v Praze a to bylo něco. Ty různé požadavky těch lidí a ty stížnosti na některé věci byly zajímavé. Takže s tím jsem se setkal jako první, a taky dobrá škola, prostě něco mi to dalo, nějak jsem pochopil vlastně, jak lidi fungují a co všechno jim může vadit a co všechno a jakým způsobem, co chtějí řešit. A tam vlastně jsem taky poprvé poznal, že je potřeba mít vůči lidem nějaké limity a nějaké nastavené hranice, protože když nejsou, tak opravdu si dovolují úplně všechno. A jako mladý prostě tohle potřebujete taky zjistit, protože když to neznáte z toho období, kdy dospíváte, tak v té dospělosti potom tady informaci potřebujete. Takže v Praze tam jsem spíš nazbíral tyto zkušenosti. Co se týče nějaké, jak bych to řekl, komunikace s lidmi, kteří jsou tak trošku, ne rozmazlení, ale mají prostě vysoké požadavky, tak. Mají vysoké požadavky a
chtějí věci, které prostě běžně se s tím člověk nesetkává, nebo chtějí prostě řešit věci způsobem, který se s tím běžně člověk nesetkává. Ale taky si člověk na to zvykne a potom už to bere tak nějak jako rutině a už to jako moc neřeší. No a z Prahy to jsem se vrátil zpátky potom na Moravu, taky myslím po 2,5 letech, myslím, a to už jsem šel zpět vlastně díky tomu, že jsem našel ženu svého života a už jsem se do Prahy vrátil. Pak už jsme měli 1, 2, 3, 4, 5 dítě a už to jelo. No. Ježišmarja, jak už jsme dlouho spolu? V letě 18 roků jsme spolu? Počkej, to byl rok 2004. A je 22. Jsme se poznali v letě 2004, to vím. Ježíš, tak to bude 2004, no 18. No, v letě to bude. Tak 18 roků jsme spolu. A máme spolu 5 dětí. A ano, do doby té mojí transformace, která začala někdy kolem toho 33. roku, tak pravda, bylo to asi takové klasické manželství, to řekl, kde prostě vznikají nějaké ty konflikty mezi na obou stranách, nebo spíš teda hlavně asi spíš z mé strany, protože já jsem byl taky hodně náročný. A vnitřně hlavně jsem byl nespokojený, to jsem cítil a vnímal jasně do toho 33. roku, protože pořád mi něco chybělo a pořád jsem byl s něčím nespokojený. A tak potom člověk samozřejmě ty problémy a tady ty věci, které mu nějakým způsobem chybí, vidí u těch druhých. A hledá je u těch druhých, hledá ty problémy u těch druhých. No a když vlastně potom přišla ta transformace, uvědomil jsem si, že vlastně celý problém je vlastně jenom ve mně, jakoby v tom mém vnímání a v tom přístupu k sobě samému, tak od té doby vlastně, nebo až to vlastně proběhlo po nějakých 1-2 letech, ta transformace jako taková, tak vlastně veškeré konflikty prostě v našem vztahu prostě přestaly z ničeho nic. Prostě zmizely, protože já jsem byl spokojený sám se sebou konečně, začal jsem měnit ten život tak, jak já chci, jak já potřebuji, jak mě vyhovuje. A v momentě, když se tak stalo a udělal jsem všechny kroky k tomu důležité a potřebné, tak odpadly veškeré nějaké výčitky vůči tomu druhému a naopak prostě začalo to být vlastně v podstatě partnerství, které je úplně harmonické a nemáte vlastně potřebu nějak tomu druhému cokoliv vyčítat, protože vám to je najednou jedno, jste spokojeni sám se sebou, máte prostě život takový, jaký chcete a tím pádem nemáte potřebu potom hledat nějaké problémy, nějaké chyby a už ne vůbec druhého. Proč? Že? Ale do té doby prostě jsem to nevnímal, protože jsem to nevěděl, nebyl jsem spokojený sám se sebou. Takže to bylo to období vlastně do těch 33 let, kdy jsme měli 2 dcery první a tam jsem hledal sám sebe, v podstatě hledal jsem to svoje ukotvení, nějaký nějaký ten smysl té existence a ty základy, vlastně ten základ té spokojenosti sám se sebou, být sám se sebou v pohodě, v pořádku. No a od té doby potom už to je příběh, já nevím, no, tak to už potom jenom práce a děcka další a práce. Tam už pomalu, jako kdyby, jako ani neřešíte vlastně, kdo jste, nebo nějak jste prostě takový ten důležitý člen rodiny, který zajišťuje prostě určitou část v těch rodinných potřebách, tak stejně je vlastně ten druhý partner taky prostě důležitá část v určitých druhých oblastech, kde vlastně vy zase nefungujete. A tak se doplňujeme. To znamená, že každý máme na starosti prostě určitou část a takhle to úplně perfektně funguje. Nekecáme si do toho, co kdo jak dělá, protože už jsme poznali za tu dobu, že prostě to nikam nevede. A dělá vždy to nejlepší, jak umí, protože je to pro tu rodinu. A nemám jakoby jakékoliv oprávnění k tomu, abych ho kritizoval toho druhého, protože prostě vím, že dělá to nejlepší, co umí. No tak stejně to je naopak. A tím pádem se respektujeme úplně a neřešíme nic s tím společného. Takže to je ta část druhá, no, ale
co mám ještě k tomu? No, jsem jako takhle, jako profesně, jako co jsem začal, tak to jsem byl vlastně obchodníkem do těch 33 let. Vlastně ten obchodník ve mně je pořád, to je jako já jsem pořád obchodník, to znamená, že obchodníka mám v sobě pořád obchoduju s něčím. Takže to hlavní zaměstnání nebo hlavní jakoby příjem byl z obchodní činnosti, to znamená, že jsem byl obchodní manažer, prostě dělal jsem tam všechno možné, prostě jednu dobu jsem dělal v tom nábytku, v druhém období jsem dělal s nářadím, v dalším období jsem jezdil byl jsem v automobilovém průmyslu, pak jsem začal pracovat sám na sebe, tak jsem začal zase obchodovat, ale jinak, protože jsem si vytvořil svůj e-shop a prostě prodávám svoje věci a výrobky, nebo které já uznám za vhodné a prostě obchoduju tím vlastně způsobem. Předtím ještě jsem programoval, to znamená, že jsem se naučil programovat v HTML, CSS styly, něco málo i v PHP, něco málo i v MySQL, to znamená databáze, abych uměl propojit prostě PHP dynamické stránky s databází, aby prostě to nějakým fungovalo. Takže nějaké ty základy v tom ohledu mám. Programování mě vždycky bavilo a vždycky zajímalo, takže tam tím směrem jsem se vždycky nějak ubíral. Ale v tom obchodu, když jsem dělal jako jenom to obchodního zástupce nebo obchodního manažera, tak prostě tam jsem se k tomu programování moc nedostal. Takže potom díky tomu, že jsem se osamostatnil a dělal jsem sám na sebe, tak jsem prostě začal se víc zajímat o to programování a začal jsem se víc soustředit na ten web. A to je mi teď velice mi to dobře teď pomáhá, protože jsem si vlastně tím prošel sám, naučil jsem se to úplně sám, nikde jsem to nestudoval a musel jsem si to pěkně osvojit sám za sebe, nebo takhle, když jsem byl ještě na vysoké škole po Gimplu a vydržel jsem tam jenom chvilku, protože jsem zjistil, že to pro mě není ta vysoká škola. Ale tam jsem vlastně objevil, že existuje nějaké HTML, protože tehdy to začínalo vlastně, to bylo úplně na začátku, to bylo úplně v plenkách tento obor. Takže to HTML programování tam bylo úplně čistě, prostě suché, holé, HTML, prostě kódy, úplně obyčejné, prachobyčejné. Programování CSS styly vůbec neexistovaly, PHP už vůbec ne. Takže to jsem vlastně dobře, že jsem to opustil, protože tam bychom se vlastně stejně tehdy nic nenaučil na té vysoké škole a v podstatě bychom se to museli doučovat a doškolovat tak, jak to vlastně nakonec potom proběhlo. Takže v ničem mi to vlastně neublížilo. Naopak jsem získal úplně jiné a cennější zkušenosti prostě z toho obchodu a z té reality, vlastně z toho života jako takového obchodního. To byla ta část vlastně, kdy jsem se vlastně učil vlastně to programování, to HTML, nějaký ten částečný ten design, no ale to s tím designem hlavně spíš jenom Photoshop, abych zvládal prostě jakoukoliv úpravu prostě fotek a vytváření nějakých prostě grafik ve Photoshopu, tak to jsem se musel ještě přiučit taky k tomu. Ale to už tak nějak jako mám taky takový nějaký systém, už to tak nějak zvládám a to, co já potřebuji k té své práci, to už prostě zmáklé, malíčku, tam už to nepotřebuji to ani nějak moc extra rozvíjet, protože to, co já řeším vlastně v tom e-shopu, tak to mi stačí prostě bohatě a neposouvám to teď nikam dál, když by bylo potřeba, tak samozřejmě se zase něco doučím nebo nějakým se zase posunu, ale teď to dostačuje bohatě. Takže to by bylo asi k té mojí práci, co dělám, nebo čím se živím, nebo jak jsem vlastně ten obchodník a IT technik teď v té mojí práci, to je taky standard, taky můžu říct. V té mojí práci jako takové, teď, co já dělám, tak já nemám žádné zaměstnance, nikoho nezaměstnávám, všechno dělám sám, takže já v podstatě, když to řeknu napřímo tak, jak to je, tak si dělám programátora, dělám si ajťáka, veškerou techniku si zařizuji sám. Dělám si nákupčího, dělám prodejce, dělám obsluhu toho e-shopu, to znamená veškeré objednávky vyřizuju s těma lidma. Dělám si účetnictví sám kompletně. Co ještě? No prostě, co je všechno s tím spojené, to si dělám absolutně sám. A toto všechno jsem si nabral, tyto zkušenosti, takže prostě nepotřebuji zaměstnance a uživí to naši rodinu akorát.
Nepotřebuju to někam rozšiřovat, nepotřebuju někam prostě se pouštět do nějakých, jak to řekl, velkých megalomanských projektů a potřebuju nějakého nekonečného růstu a pořád, aby to rostlo obrat a tohle to prostě ne, tohle cestu já prostě nejdu. Mně to jenom stačí na to a udržuji to v takové formě, abych prostě já to sám zvládal, sám za sebe. Sem tam jistě pomůže dcera třeba, nebo už mi může pomáhat třeba s plněním e-shopu, nebo s nějakýma úpravama produktů, nebo s účetnictvím, že mi cpe aspoň do účetnictví faktury prostě přijaté a podobně. Tak to už jsem naučil. Ale to je tak všechno. Pořád to držím prostě v té rovině, abych to zvládal sám za sebe, abych nepotřeboval ty zaměstnance. Protože v momentě, když prostě potřebujete nějaké zaměstnance a už nějakým způsobem potřebujete mít nějakých x lidí, kteří vám s tím dělají, už staráte vlastně nad tím fungováním tu kontrolu a začne se vlastně to podnikání nebo to fungování nějakým způsobem ředit energeticky a to já nechci dopouštět, to znamená, že do toho já si nepouštím. Už jsem si to zkoušel, nějakou dobu jsem to experimentoval jsem s tím, ale nikdy to nefungovalo a nikdy to nepřineslo nic dobrého. Takže pokud to řeším já sám za sebe vždycky, tak to funguje tak, jak já potřebuju. Pokud do toho pouštím další lidi, už tam začíná být prostě nějaký rozpor, už to nefunguje tak, jak já si představuji. Ale jde to. Fungujete sám za sebe, nemáte vlastně potřebu nějakých druhých lidí, aby vám do toho nějakým způsobem zasahovali, a děláte si to tak, jak jste spokojení a jak vám to vyhovuje. Máte vlastně celý čas a celý časový fond sám pro sebe. Nakládáte si se svým životem, se svým časem tak, jak vy potřebujete. Ale je pravda, že tam bylo prostě období, než jsem se vlastně ty věci naučil, než jsem si to osvojil, než jsem to vlastně z toho něco užitečného vytvořil, tak bylo období, kdy jsme byli v podstatě bez peněz, no, a nějak jsme prostě museli přežít. Ale jo, to jsme věděli, že to nějaké období musíme přečkat a že prostě to přende a že potom to bude o to přínosnější. Takže takhle, takže to je z té mojí části té profesní, té obchodní, no a proč já vlastně dělám tyhle videa, no to já jsem se teď jako rozhodl, já jsem se ani vlastně na tom nerozhodoval, já jsem to prostě začal dělat, já nad tím moc nepřemýšlím, nad těma věcma, takže já jsem ani z začátku nevěděl vlastně, proč dělám ty videa, nebo proč to chci dělat tyhle videa. Teďkom spíš po té koroně jsem to vnímal spíš jenom takové, jako, že možná nějaké, já nevím, nějaké nabité informace, které je potřeba nějakým způsobem předat dál, nebo nějaké informace, které jsem vyhodnotil nebo zanalyzoval a předat je dál, tak možná to už jsem měl tu potřebu. Sám v podstatě ještě nevím přesně proč, protože já netuším, jestli to někomu nějakým způsobem pomáhá ty videa nebo ne. Takže já prostě, jak jsem říkal na začátku v tom prvním videu, že nemám žádné ambice někomu nějak pomáhat. Pokud to někomu nějakým způsobem pomáhá, tak jedině dobře, jo? To je fajn. Pokud si někdo něco z toho vezme, tak OK. Ale není to jako tím primárním nějakým cílem, jakože nějak se do něčeho pouštět. Ale všimám si, že prostě ano, některé věci můžou nějakým způsobem člověku pomoct. Některé informace. Takže proto jako tak nějak dělám ty videa a uvidím, co z toho vlastně vzejde. Sám teď ještě nevím a možná je taky pravda, že s tím třeba zase skončím. Já prostě tak zkouším, experimentuju a prostě vidím, že tam je něco dobrého, není dobrého, tak to zase ukončím a přejdu zase na něco jiného. Prostě tak jako si hraju pořád. Prostě měl jsem tu chuť, tak jsem to začal dělat. No. A co z toho bude nebo nebude, to já vůbec netuším. Takže to je tak nějak v mojí osobě asi všechno. Já nevím, co by vám k tomu řekl, pokud nemáte teda skutečně nějaký ten dotaz, co by vás zajímalo. Počkejte, já se podívám ještě na komentáře, tady nějaké vůbec jsou. Musím vždycky aktualizovat to video, aby se mi objevily ty komentáře, protože v minulosti jsem zjistil, že když jste třeba napsali něco, tak v tom komentáři se mi to neobjevilo, až jsem to video vypnul, tak potom se mi to objevilo v těch komentářích, takže teď to aktualizuju. To video a nevidím tu nic, dobře, takže k mé osobě asi nemusíme nic už dál říkat, dotazy žádné nejsou.
A můžu se vrhnout na to téma, na které nadhodila Barbora Tinová. Ho nadhodila v tom minulém videu. Že by jí zajímalo, nebo že by to bylo zajímavé téma, vedení dětí z hlediska duchovního. Že vlastně chybí i na trhu taková kniha, no a já knihu zatím se jako opravdu nechystám nějak psát, jako možná i z toho důvodu, že já se nechystám psát žádné knihy, ani nechci. Psaní knih je pro mě prostě ztráta času, absolutně, jako to je něco, co mám takhle jako nějak úplně vnitřně zabudováno a prostě psát nějaké knihy, to je prostě pro mě horor. Takže to vůbec, ale tím, že tady nejsou a na to téma prostě nejsou žádné informace, nebo lidi se o tom nebaví, tak můžu třeba nahodit něco, nějaké, jako úplný základ třeba toho nějakého duchovního vedení u těch dětí bylo, když jsem si já uvědomil, vlastně, když jsme tak jako přešli na ten způsob uvažování a fungování duchovního, když jsme si uvědomili, že především musí být člověk spokojený sám se sebou a v momentě, kdy se mu to podaří, že je spokojený sám se sebou, tak vyzařuje vlastně to nejlepší ze sebe. Nejenom pro okolí a v rodině, ale pro ty druhé. I to, když se pohybuje mezi cizíma lidma, prostě v tom prostředí vyzařuje vždy to nejlepší ze sebe a tím i inspiruje a nějakým způsobem pozitivně ovlivňuje ty druhé lidi kolem sebe. Ale opravdu je to jedině tehdy, když ten člověk je spokojený sám se sebou. Na to jsme přišli, protože to bylo základ. To byl základ vlastně i toho, kdy jsem si i já uvědomil, že vlastně přešly veškeré konflikty a rozepře prostě v naší rodině. Tehdy, když jsme začali být spokojeni všichni sami se sebou, jako oba dva ti rodiče, já i manželka. Když jsme docílili toho stavu, že jsme byli spokojeni sami se sebou, se všemi aspekty, s prací, prostě s fungováním, s časem, sami se sebou jako duševně, jako s osobností, tak veškeré problémy a veškeré konflikty zmizely jak pára nad hrncem. A když jsme toto objevili, že to je ten vlastně klíč, to je jenom ten základ ke všemu, že to je vlastně klíčová věc, tak jsme si uvědomili, že tímto způsobem musíme vést i ty děti. A teď tam byly ty různé nápady, alchymie, jakým způsobem toho docílit a i v dětském věku vložit do těch dětí, aby byli spokojené sami se sebou. No. A já myslím, že na tom pracujeme pořád stále, že ještě pořád nevíme úplně, že bychom měli úplně nějaký vychytaný prostě systém, protože my reagujeme na ty naše děti tehdy, když cítíme, že nějakým způsobem nejsou spokojeni sami se sebou a my totiž nevíme, kdy a v jakých situacích nebo kdy ještě se stane, že to dítě bude v tomhle stavu nespokojenosti sami se sebou. Daří se nám to nějakým způsobem udržovat, ten jejich stav spokojenosti, aby prostě byli pořád sebevědomé, aby byli spokojené, aby prostě věděli, kdo jsou, aby prostě se nebáli, aby prostě fungovali sebevědomně, tak vždycky může přijít nějaká situace, prostě něco v tom životě, prostě co nějaká zlomová, nebo něco, prostě, co se objeví a prostě nějakým způsobem to může znejistit, nebo nějakým způsobem to. A v tu chvíli prostě my nastupujeme. Dokud prostě cítíme z nich, že jsou spokojené, že jsou v pohodě, takzvaně, to prostě pozná člověk prostě z toho, jak se chovají, tak to neřešíme a nevstupujeme do nich vlastně vůbec, protože není potřeba nic řešit. V momentě, kdy jsou v pohodě, jsou šťastné, jsou spokojené, tak je všechno v pořádku a nemusíme do toho nějak vstupovat. Všechno je OK. A to, co dělají, jakože to dělají, nebo tam to dělají, to neřešíme. Prostě dělají to, co je baví. A vidíme, že prostě, když je to baví, tak je to nejlepší, co můžeme nechat je dělat. Ale je pravda, že ty dvě dcery první
které s námi žili ještě v té době, kdy to nefungovalo úplně všechno 100%, kdy ještě jsme se hledali navzájem, hledal jsem se já, hledal jsem manželka, neměli jsme vlastně ten vztah tak nějak jako vychytaný, nebyl prostě nějakým způsobem na určité úrovni, tak ty dcery jsme cítili, že musíme trošku nějak tak jako dovést a trošku přivést k tomu většímu sebepoznání, protože ty konflikty v nich jsme neřešili v té době. Neřešili jsme je na začátku do těch jejich 6-7 let. Takže jsme cítili tam ve větší míře, že musíme nějakým způsobem do toho zasáhnout nebo nějak jakože do toho vstoupit, než tak jako si víc uvědomí, co jim chceme říct, aby pochopili, co jim chceme říct a co vlastně by bylo dobré, kdyby pochopili. Tak tam jsme museli nějakým způsobem do toho vstoupit na začátku a zjistili jsme, že asi nejklíčovější věcí, nebo jako takovou tím momentem, takovým tím nejdůležitějším momentem, kdy si to tak začali více uvědomovat bylo, možná to bude znít drasticky, ale my jsme je prostě donutili obě dvě k tomu, aby si stoupli před zrcadlo a začali si opakovat vědomě sami sobě tak dlouho, až to prostě pochopějí, že se mají rádi. Říkám, stoupni si před zrcadlo a opakuj si tak dlouho, až to pochopíš a budeš to chápat, že se máš ráda, že máš mít ráda sama sebe. Wow, děcka, to byste nevěřili, jaké to byly porody ze začátku. Jaký to mělo efekt v podstatě, jak jsme to pozorovali v těch momentech, kdy se to v nich lámalo, to uvědomění si, že mají mít sami sebe rádi. Bylo to asi trošku pro ně drastické v tu chvíli, ale prostě jim to strašně pomohlo. Oni si spoustu věcí uvědomili a oni opravdu brečeli před tím zrcadlem. Oni prostě nebyli schopné si to říct. Oni prostě nebyli schopné jakoby... Bylo to zvláštní, protože my jsme si mysleli, že jsou v pohodě, ale asi úplně tak v pohodě nebylo, protože třeba teď vidíme u těch mladých, u těch 3, kteří jsou v tom mladším věku, že si nemají žádný problém. Prostě jo, prostě samozřejmá věc, jo, stopnu si před zrcadlo a říkat, jak se mají rádi a že se mají rádi, že není žádný problém, prostě se usmívají na sebe, prostě OK, všechno v pořádku. Ale u těch 2, těch starších, tam to bylo trošku problematičtější, no. A ta jedna, vlastně, když jsme s ní začali, tak už měla skoro 10 let, tak tam to bylo nejzásadnější. Šlo to vidět, že pro ní to byla jakoby strašně emocionální událost. Umět si říct v tom zrcadle sama pro sebe, že se miluje, že se má ráda, že prostě od teďka bude dělat ty věci tak, aby byly v souladu s ní samotnou. A prostě bylo tam spoustu samozřejmě dalších věcí s tím spojených, ale prostě bylo to jedna z těch klíčových věcí, kdy jsme viděli, že se jim otvírá vlastně to nějaké uvědomění si toho, jak k sobě přistupovali do té doby. Protože viděli, že jim to dělá problémy a že prostě cítili, že to asi není úplně dobré, když mají u toho nějaké negativní pocity, že si musí říct sami sobě, že se mají rádi. Takže jako zvládnout to chtěli, ale prostě šlo vidět, že s tím nějakým způsobem bojovali. No a to byl takový ten klíčový moment. Pak už to vlastně potom všecko už se tak jako řešilo za pochodu a už jsme potom víc vysvětlovali, víc jsme nějakým způsobem reagovali na určité jejich prožitky nebo nějaké jejich konkrétní věci, zážitky. A v tom přístupu pak tam měla ještě jednou dovít ta nejstarší, že prostě už pochopila vlastně, o co jde, jako to jo, ale pak nevěděla, co má dělat. A vnímali jsme, že pořád vlastně čeká na něco, co jim dáme. Jako kdyby pořád vyčkávala a čekala, co jí dáme, co ještě, protože jednu dobu jsme strašně s ní moc někam jezdili, pořád jsme vymýšleli nějaký program za ně, pořád. A vlastně už si tak navykli, takže prostě tak jako, co vymyslíte rodičové, a co vymyslíte, a co vymyslíte, a co bude, a co tam to uděláte, a tamto, a já si jenom tak jako, jo, jako jsem a užívám si to jenom, jako, ale nevymýšlím já nic konkrétního. A to jsme viděli, že to je vlastně jen takové furt pasivní přijímání něčeho, pasivní přijímání vlastně a žádná tvorba, že není schopna nějakým způsobem tvořit nějak trošku ten svůj vlastní svět.
Že má pořád čeká, pořád jako kdyby natahuje tu ruku, co nám dáte, co tentokrát vymyslíte. No a to jsme taky utli, protože jsme zjistili, že to není dobrý a že je potřeba, aby se takzvaně nudila, aby došla do stavu, kdy se šíleně nudí a neví co s životem, nebo neví co, jako má dělat, to jsme věděli, že k tomu dojde, že tady bude mít také pocity frustrace, ale věděli jsme, že musíme vydržet. Že musíme vydržet a počkat do toho momentu, kdy začne tvořit si sama, co chce. Wow, to taky bylo období, no. Trvalo to, myslím, rok, nebo 2? Rok a půl? 2? 2 roky, že? 2 roky to trvalo. Ale světe div se, po těch 2 letech to přišlo. Jo, pravda, měli jsme několik diskuzí ještě na to téma a tak jsme jí to říkali, no, musíš si ho vytvořit sama, musíš si začít tvořit ty, co chceš. Jako my tě pořád nemůžeme tahat za ruku a za ručičku a nemůžeme ti pořád říkat, co máš dělat a budeš dělat to a budeš dělat tamto. A ono. Byla na to zvyklá, no, hodně si na to zvykla. A když vlastně to začala vlastně chápat to, co po ní chceme, že si má začít ten život tvořit tak, jak ona chce, ať si vytváří aktivity sama pro sebe ona, tak ano, chvilku čekala a prostě si myslela, že si děláme srandu, asi tak jako to trvalo nějakou dobu, ale pak už vlastně zjistila, že opravdu jí nic jiného nezbývá a že opravdu my už za ní nic vymýšlet nebudeme a nehodláme a že si bude muset tvořit ten svůj život nějakým způsobem sama. A to vlastně bylo období, kolik? To bylo 13-14? 13-14 let měla. A viděli jsme, že prostě pak už pomaličky, po takových menších kručcích si začala tvořit to svoje sama. A najednou začala být spokojenější, začala být i nadšenější, protože si tvořila něco, co chce ona. Ne, co zase někdo naservíruje, že jo. Bylo to zajímavé, no, sledovat a dívat se na to, jak to vlastně v tom člověku ten přerod přišel a pak vlastně se to naplno nějak rozjelo v těch 15, 16, tam se to už rozjelo a pak už věděla přesně, co chce a tamto a plány a najednou to byla prostě úplně euforie toho všeho, co chce a co má v plánu a tohle, aby jsme jenom čuměli. A jenom jsme hleděli, koukali a říkám, aha, najednou to jde. No, bylo to zajímavé. A byli jsme konečně rádi, protože jsme měli tu radost i my, jako ti rodičové, že prostě ano, vidíme člověka, který prostě už jede sám za sebe. A už si tvoří ten život podle sebe. A to byla ta největší odměna vlastně pro nás, no, v tu chvíli. Takže to jsem popsal asi takové 2 nějaké věci, které jsem tak jako asi chtěl popsat. No a zbytek asi tak budu řešit zase až dotazu, až třeba něco vás napadne, co by vás ještě zajímalo, nebo co ještě. Prostě to byly takové 2 klíčové věci, které jsem chtěl sdělit ohledně toho, protože to by mohlo eventuálně fungovat i jinde, pokud jste řešili podobný problém nebo podobné věci. A uvidíme dále, jestli se k tomu něco vyvrbí, nějaký doplňující dotaz nebo něco, tak se potom do toho pustím a ještě třeba zkusím něco ještě přidat k tomu. Ale toto byly takové 2 klíčové věci, co se týče toho vedení, toho duchovního vedení vlastně těch dětí. To jsem chtěl sdělit jako hlavní věc, no, takže tak. No, takže já se asi dneska loučím, dotazy tady žádné nejsou. A uvidíme teda, jestli se nějaká diskuze ještě vytvoří po tom videu, potom zpětně. Takže mějte se, hezký večer.